Byla bych ráda, že to, co by slíbili, aby teda se i splnilo, aby všechny ty, co nám naslibovali a nesplnili, aby tam byli takoví lidé, kteří by mohli prakticky to, co slíbí, aby splnili. Domnívám, že pořádně to občanům nikdo vůbec tu Lisabonskou smlouvu nevysvětlil. Že možná by mohli europoslanci odhlasovat snížení počtu europoslanců. Považuji za kritické selhání české politické reprezentace, že informací nejenom o Lisabonu, ale o celé Unii je tak zoufale málo, že si člověk v podstatě ani nemůže vytvořit nějaký kvalifikovaný názor. Ne Evropě šašků, ano Evropě králů. Volte číslo 27. Parlamentní monarchie je státním zřízením v 1/3 členských států Evropské unie. Naše řeč je jasná. Ano evropské spolupráci svobodných a suverénních států. Ano tradiční rodině, demokracii, křesťanským hodnotám a modernímu právnímu státu. Ano podpoře vědy a větší spolupráci vysokých škol. Ano kvalitní základní lékařské péči dostupné i nemajetným a sociální pomoci potřebným. Říkáme rozhodné ne evropskému prezidentovi, další federalizaci Evropy, obnově fašismu, nacismu a komunismu, falešné politické korektnosti, pozitivní diskriminaci, militantnímu feminismu a nefunkčnímu multikulturalismu. Ne Evropě šašků, ano Evropě králů. Volte číslo 27.